pořád to zkoušel. No. Strašně. Tak jo, přátelé, my jsme se vlastně přesunuli teďka úplně do finále toho dnešního našeho No a my jsme to vymysleli takhle. Já vám to řeknu, protože vy jste hrozně rozdílení tady z toho, co tady jste dneska viděli od začátku. Tak my jsme se rozhodli, že vám zahrajeme dohromady dvě písničky. Aby vám ta rozdílenost přešla. No, a pak bych to viděl tak, že jako neodejdem někam, zbytečně nebo se jim přerazíme, je to děsně tady složitý odsaď chodit. A přidáme vám taky dvě písničky. To je čtyři, no. A pak už ale nic, protože takhle bych to celý viděl. Ono už takhle je to dlouhý, až běda.